ladies and gentlemen. Zdravím vás, páni a dámové, vítám vás tu u dalšího No One Survived. Já jsem Nikun a než se do toho vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčím na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. V dnešní epizodce, krom tady té nesnesitelné bouřky, bychom měli jít lootit. A taky, že půjdem lootit. Ale minule jsme tady dali dělat lepší elektroniku. Já tady nějakou poberu až no to semka. Zbytek vrátím sem, protože se mi nechce jít někam s ní. Ale ještě furt se nám tu dělá, ale nastává tu menší kolaps baterie. Protože to žere neskutečně moc elektřiny a soláry přes zimu téměř nic negenerujou. Což znamená, že v příští stavěcí epizodě se budeme muset asi vrhnout i na čerpadla ty vole. Na palivový generátor a na tepelný generátor. Budeme se na to muset vrhnout. Nikdo neříká, že je musím pak používat nutně, ale přes tu zimu je dobrý je mít. Palivo nějaký máme a co se týká tepelného generátoru, tak já tu mám šíleně moc tlacku, to jste viděli, že mám vlastně plný tady ty stojany plus jsou tam plný krabice. A já když to tady vlastně čistím, což já vlastně postupně chci jako tady trošku očistit od stromů a všeho bordelu okolo, aby jsme to tady měli jako hezký, tak těch tlacků mám šíleně moc, takže tím budeme topit. Já si teďka jenom chci rychle zbavit věcí, co tu máme, protože napiju se, uděláme vodu a pojedeme na to lutění. Já skipnu cestu, to vám střihnu a uvidíme se až tam. Ale já teďka udělám to, že by měla být plná špina vývody, yes. To ještě dokud máme energii, budeme rychle převařit. Dokud je ta energie na to. Ale energie nám dost solidně, dost rychle ubývá. Takže já se tady jenom napakuju, opravím AKčko a povalíme. Yes, nice. Poberem vodičku, ať máme na cestu náboje, doplníme munici, opravíme sapík. Bum bum, zbytek si nech. Olej na zbraně si tady vezmeme 3. Tady vezmete a hodíte údržba. Yes, údržba, stačily 2. Máme plnej. Kdyby nás tam něco potkalo. Já si ještě poberu suroviny, co budu potřebovat jako na bedny a tak, protože si tam chci zase udělat takový ten spot z postelí a vozejk a bedny a uvidíme se až tam, až to bude všechno ready. Tak jsme tady, tohle je náš dnešní spot pro loot. Je to quarry, je to těžebna, tady by měly být hodně orečka a nástroje, což nástroje chceme, protože ocelový krumpáč na vrty, víte co, je tam toho šíleně moc, postavil jsem tady ty bedny, jelikož máme hodně tkaniny a jednoduchých součástek, tak už jsem donesl suroviny na tu lepší postýlku, kde si teďka uděláme bod znovu zrození. Já si tady rychle popřehážu jenom baťušky, batohy do vozejku a jdem na to. Jdeme lootit. Doufám, že tam bude něco pořádného. Zkoušel jsem hledat to nastavení té mapy, ale bohužel jak je to v Early Accessu, tak oni ještě vývojáři nemají udělaný přístup do saveů. Našel jsem savey, ale nedá se s nima žádným způsobem jako hejbat. Jo, takže já tady položím ten vozejk, protože tady už vidím bedny. A už jsem tu jednoho zombíka měl. No už tak tam vyskoč. Ale otázkou je, no, tam je taky nějaký kámoš. Já možná jak jsem ze začátku dělal to nastavení, tak já si to nepo... Oh, šíš. Tak jsem tam dělal jako hodně
nastavení tlacky nechci. Tohle si vezmu. Kotlík si nech. Nepotřebuju. Tak jak jsem tam dělal nastavení, tak jsem tam asi nastavil jako hodně jednoduchou obtížnost na těch zombíků, proto jich tady máme tak strašně málo. Což je jedna z věcí, co mě mrzí. Já bych tohle mohl rozebírat, protože já jako zbraní na blízko mám doma dost. A už je tolik nepoužívám, jo, protože munice bedr. Zbraní máme taky tunu. A mně se bude víc hodit ocel než ten. Železný krumpáč. Tady ty věci poberu, kotlík nechci. Ošíš, tohle je bedínka, kterou si udělám v offscreenu, protože vás tady nebudu. Ale šutry, já nepotřebuju, proč beru šutry? Protože vás tady nebudu zdržovat tím, že budu rozebírat tady ty věci, ale... Ježiš, kameny nechci. Ale tohle si porozebírám, jo, tady není nic, co bych chtěl. Železnou dýku můžu zahodit, ale ze všeho nám padne nějaký suroviny. Začíná se smívat, takže já nám to tady jenom trošku zesvětlím. A jdem lutit dál. Vylezeš nahoru? Vylezeš nahoru. Jo, takže já tady tyhle věci si projdu v offu. S váma tady vylutíme jenom to hlavní. Neber ty šutry, ti říkám. S váma tady projdu jenom to hlavní, protože... Jo, jak říkám, tady toho je železnou sekeru a krumpáč. Tohle jsou věci, které brát budu, zbytek je prostě na rozebrání. Krumpáč, zbytek se rozebere. To nemůžu vyhodit, z toho nic nepadá. Ani když to rozeberete, i když to rozebrat jde, což je trapný. Sekera, šutry si nech, tlacek si nech. Bom, děkuji. Jak jsem na tom s místem, ještě něco tam je. Mně je líto tady nechávat tu jednu základní elektroniku, no. Takže ji beru. Tady v těch bednách bude hodně nástrojů, jo. A co tak koukám, tak nám dochází rychle místo, ale... Jo, počkej, kde je ta bylinka? Tady. Tady taky byl ještě krumpáč, ten chci taky vzít. Takže rychlá výměna batůšku. Jo, to je přesně to, pro co tu jsme, jo, takže dost pravděpodobně to bude rychlej looting, protože si tady jako rychle napakujeme bagel, jelikož krumpáč a takové věci jsou veliká záležitost, zabírají hodně místa. Já hlavně nechci pobrat shooter, žádnej. Tady to bylo, jo. Jo, tady ty věci zabírají docela dost místa, ale železná sekira, železný krumpáče, i když je to jenom železný, hodí se to. Když tak rozeberu, když bude potřeba. Nech si to. Ale tady ty surovinky, to všechno poberem. Budem potřebovat rozdělávat, jelikož ty lepší elektroniky máme jako fakt pomálu. A ta vyžaduje od každého něco, no. Ocelová dýka. Já jsem tě slyšel, hováde. Tamhle je kamoš. No, zase nevím, jestli toho budu potřebovat tolik. Tohle můžu zahodit, tohle pak rozeberu. No, to je první kluky, si nikdo nevšímejte. Budem dělat, že jsem se trefil, jo? Oh. Ojojoj, tak nakonec tu máme návštěvu. Nakonec tu nebudeme mít zase takovou nudu. Jako není jich tu nějak extrémně moc, ale něco málo se tu najde, no, lidičky. Už mám plný invent. To bylo hodně rychlý, no. Je, tak to bude hodně rychlej loot, ale hodně rychle hodící se loot.
Problém je, že tady se stakujou věci tak jako blbě. Že jako tady tyhle věci ještě můžete naházet do jiných batohů a oni se staknou, že jo. No, tady vidíte, jak jsem si ještě udělal místo tím, že jsem to nastakoval do toho starého. Takhle tady. To jo, jsem tady myslel, že tady někoho zase vidím. Takže tady jsem si udělal místečko a tím pádem můžu vybrat tady ty zbylé věci. Aha, to se asi už nevleze ten krumpáč nikam. Nevadí, jdem si vyměnit bágl. A co se to, jo, já jsem chtěl říct, co se to tady válí po zemi a pak mě docvaklo, že to jsou ty kotle, co tady vyhazuju. Ale fakt mě mrzí to, že to nastavení jsem udělal tak blbě, no. Jsem si to měl dát těžší prostě. A bylo by těch zombíků víc, dal jsem si to jednoduchý. Snad třeba přidají do budoucna možnost upravit si tady to nastavení přímo třeba in-game. Bylo by to hodně fajn. A viděl jsem, že na to dost lidí jako nadává. Že si nastavili hru jako špatně ze začátku a teď zpětně prostě nadávají na to, jakým způsobem si to nastavili. A já se nedivím, no, taky bych to teďka využil trošku jináč. Ale budeme mít zásobu krumpáčů a seker, to je fajn. Jo, já totiž mám i nastavený asi očividně ty zásoby na trošku větším počty než obyčejně. Což je na hovno pro nás, protože dělám střídání vlastně lootící epizody s stavěcí epizodou, že jo? A my teďka máme prostě lootu tolik, že je kolikrát zbytečný jít vůbec někam lootit. Proto jsem si vybral i tady tuhle lokaci. Protože by tahle lokace pro nás měla být jako, dá se říct, že dobrá. Tady se válí po zemi nějaký věci. No, víš. To berem. Já si stěžovat na to, na tady ty hromádky nebudu. Jo, takže tady vlastně je to teďka. Proč nedělám zvuky, když chodím v tom sněhu? Že pro nás je teďka ten loot tady aspoň něčem dobrý, protože můžeme vyskočit nahoru na tu hromadu, když tam vidím hromady materiálu, že aspoň tady ty matroše na to rozstavení si budeme moct vzít. Což je fajn. A šutry nechci. Já to byl ten kámen, ale měď si vezmu. Jo, a potřebujeme totiž suroviny, jako jsou tyhle, ale nemůžu jít, jako je pro mě zbytečný jít lootit prostě tyhle lokace, tuhle lokace, což jsou prostě strašně fajn lokace. Teoreticky to město, protože v tom velkém městě s tím nákupákem je taky prostě šíleně moc té jednoduché elektroniky a elektronických součástech, kterými máme raketu. Ale určitě budu chtít jako oběhnout ještě tohle, protože tam jsou soláry. Takže vynechávat zase ostatní looty. A pobrat hlavně soláry. Tak, ukáž mi, co tu ještě můžeme pobrat. Šutry si nech. A slyším tu nějakou krásku. Bez hlavou. Uhlíčko se samozřejmě hodí, protože já budu furt používat ty pece. Chtěl bych se jako určitě dostat do bodu, kdy budeme elektřinou tak samostatný, že budu moct. Oh fuck, ona je minus 35, takže mi to teďka bude. Budem trošku mrznout. Poněvadž, protože já mám obranu jenom do nějakých minus 33. No. To jsem nechtěl. No, už nás to lehce zabíjí, takže budeme tady muset opatrně zalíst do auta. Tam bychom mrznout neměli. Kámo, ty nemrzneš. Jo, tady zima k prdeli a ty si tu kráčíš no moje v tričínku. Ježiš, já na to nevylezu. Tak tam udělej kot. Au.
Tak, to je kámen, to nechci. Já už jsem plnej. A dostáváme, tyjo, dostáváme pěkný čoudy. To se mi nelíbí. Budu muset zaběhnout do auta. To mě ta hra musela pustit. Ještě se tady přizabiju já sám. Pěkně tím, že tady hážu kotouly. Bude zima, bude mráz, no. Teďka se rychle dokutálet k autíčku. To na mě docela štve, no. Ta zima je taková, že já jak nemám to zimní oblečení úplně top. Nice, to se ještě vlezlo. Tak je to docela váj. Minus 39, no. To už nám dává čoudy. A já nemám žádný zimní oblečení, to je docela blbý. Zhodím bagel, vezmu novej. Tohle si nas... A rychle do auta. Tam by nám neměla být zima. Přebiju. Já teda doufám, že 57. Protože to bych musel jít jinak jako domů a modlit se, že dojedu domů živej, protože tohle by nás jako dost slušně potrestalo. Ukaž se. 55, tohle mě klesá zdraví tady. Holy moly. Budu muset doufat, že se vyjasní počasí. Já vám to tady střihnu, dokud nebude nějaký klidu počasí, kdy se bude zase dát zlutit, jo? Tak, po nějaký chvíli se nám počasí umoudřilo, mě to teda jako sežehlo pěkně na 49, ale už máme zase hezký počasíčko a venku jenom minus 24. Ono to vypadá, že těch minus 30 něco jako do těch hodně velkých mrazů to sahá jenom v momentě, kdy jsou venku ty bouře. Takže vy vždycky musíte jenom přečkat bouři a pak můžete samozřejmě se pohybovat v zimě venku dál. Tak, nechci kameny. Kameny si nech. Ale tady z těch hrout se dá pozbírat všemožný materiál. Tak, kam půjdeme dál? Půjdeme se podívat dolů. Tady jsem viděl ještě nějaký matro ležet na zemi. Tady jsou nějaký další krabice. Tak tohle je to, co přesně já chci. Budeme zase předělávat pěkně na bloky. Hej, mě sere taky to, jak najednou nedělá zvuky ten sníh, jak se to buglo. Buglo se to a žádný zvuky, ne? Najednou všechno zmizlo, teď tu jsem jen já. Ups, to nechci. Dej mi materiály. Tady běžím jenom rovně. Sbírám ty matra. Kámen nechci. To je to do mě štve, ne? Jak je to ticho. Půjdeme se podívat někam dál. Tady nic, co tahle budova? Tyjo, to ticho mě fakt jako fascinuje. Neválí se tu po zemi nějaký matroše. Železná ruda, hliníková ruda. Dalších spoustu rud. Kámeny ne. Železná sekera, to se hodí. Hlína, kámen, nechcu. Ani tu hlínu bych teoreticky nemusel brát, i taky mám jako hodně. Měděná ruda, nic dalšího. To ta je? Vždyť je zima minus 23 stupňů. Vidíte, jak se dělá ta louže?
V dálce, to je prostě sexy. Já si nemůžu pomoct, ale nechápu, proč to je sníh, když je furt zima. Jsme v půlce zimy. Ale ta je sníh. No tady jsme na druhé straně, takže půjdeme semka. Ta louže, jak se roztahuje, to je prostě top. Ten Unreal Engine 5 je prostě nádherný, to se musí jako nechat. Nitro, vápenec, železná ruda. To je sluníčko? Nebo je furt venku tma jak v prdeli, jenom měsíc září tak hezky. Venku je tma. Furt tma. Trošku zesvětlíme, já se tam nechci moc koukat. Na těch hromadách toho jde mnohem víc vidět, když není zasněženo. Ale fascinuje mě, že to taje. Protože je venku minus 23. A vy 23. Fuck. To já si budu muset použít lékárničku. Loser. Málo hápek. Teďka tady budu chodit jak čemrda pomalinku. Já se si měl ten vozík vzít sebou. To taky asi půjdu udělat normálně teďka. Já se tady přizabiju, jasný, při kotoulech. Z kopečka, protože to moje postava jaksi nedává. Kameny si nech. Tak, nitro. Fuh, tak teď jsem si myslel, že se zabiju. Jak jdu pomalu. A tady už se můžu dělat kotouly. Takže se můžu dokotálet ke svýmu vozejčku. Tady v tomhle bych asi kotoul dělat nechtěl, ale v téhle obrovský louži. To jo, ale pěkně se to tady jako tou louží. Ta louže je obrovská. Tady byste si v tom pomalu jako mohli dělat rybníček. No, ale je to fakt divný, no. Minus 21, zima. Dokonce začíná zase sněžit. Ale tady to všechno roztálo, vidíte? What the fuck? Můžete mi někdo říct, co se stalo? Je tady jenom je roztál sníh všechen. A to mě docela sere ty zvuky. Ty zvuky mě jebou. Počkej, tak to posuň semka. Vím, který jsou prázdný. A tohle vem sebou. A jdem se podívat ještě tamhle dozadu doleva. Tady ta budova byla taky ještě plná krabic. Ale tak aspoň budeme mít nasáčkovaný matroš. Já ještě musím projít ty bedny s těma zbraněma a porozebírat to. Jo. Teďka už začíná den, takže už bych mohl tohle udělat, protože to svítí jak prase. Tady jsme to probrali. A tady se ještě něco válí. Kámen nechcu. Ale uhlí si vezmu. No jo, opatrně s tím muzikem. Bych nerad ho zabugoval a přišel o něj, tak jako se mi to párkrát stalo. To si pak lítáte po celé mapě, dokud ho neodděláte, tak lítáte s ním. A když ho odděláte, tak vás to spawne normálně na zemi, ale vozejk už se neobjeví. Oh, tady toho je. To je normálně ráj rudy. Se bude hodit. Zase budeme mít aspoň co dávat přepalovat. Což je fajn. Aspoň budeme moct dělat tu delikátní techniku. Teda delikátní nebo ne jednoduchou, ale pokročilý. No prostě tu oranžovou pičovinu.
prostě ty oranžové kraviny, kterých máme málo a teďka se nám nahoře dělají v tom elektrickém tom a asi se nám už dlouho dělat nebudou, protože nám dojde elektřina za chvíli. Což je pro mě taky průsad, no není to vlastně průsad, já tam mám ohniště, já jsem úplně zapomněl, že tam mám ještě obíč ohniště. Tyjo, tady to proudit všechno je ale docela sranda, no. Projít každý ten kopeček. Ale tady toho hodně, no, jako když chcete materiály zadarmo, tak... Tak semka se hodí jít, no. Jako plně doporučuju. Vycouvej. Nezniš si u toho ten vozík, prosím. No, tady toho naberete fakt jako raketu. Randál, což je fajn. I včetně uhlí. Že tady fakt jako máte od každý suroviny. Tady najdete něco. No i nitrová penec. Úplně všechno si tady najdete. Na té zemi. Takže... Jestli chcete nějaký začáteční surky, zalítněte sem. Doufám, že jsem se tady teďka nezabugoval. Protože s vozíkem nemůžete skákat. Dobrý. Já vím, že jsem tam nějaký suroviny nechal. Ale je tady ještě tahle budova, kterou chci projít. A už se nám jako blíží pomalu ale jistě náš čas. Z někdy bych chtěl umřít, že? Měl umřít, takhle nechtěl umřít. Ale... Blíží se čas konce videa. Tak aspoň tady bude trošku záživnější lutění tohodle. A už se nemůžu hejbat, což vůbec ničemu nevadí. Železný krumpáč, tohle mi všechno dej, to já si mile rád vezmu. To rozeberem. Zahodit, beru. Zbytek asi neberu, musím si vyměnit batoh. Ale poberu. A musím si nechat ještě v batohu nějaký místečko na ty ocele a to, co z toho budu mít z těch rozebraných věcí. Takže si musím dávat bacha. Na to, ať se zase nepřervu. Ale surovin tady je tady fakt jako požehnaně. To se musí jako vážně nechat. To se všechno rozebere, to bude matroše. Takhle je to matroš zadarmo, no. Že vlastně ty zbraně a tak, když rozebíráte, tak vám to dává matro. Zdarma, i těch benen je tady moc. To ani nestihnu vylutit všechno. Nic no, já vás tady típnu, já si to půjdu dolutit s rozebíráním. A tak no, doufám, že se vám tato epizodka líbila, vážně se omlouvám, že celá tady ta série je teďka nastavená, takže těch zombíků je tady fakt málo a víc si jich budeme užívat asi jenom na hordách, než někde v lutících sekcích, což mě jako ve finále sere. Ale doufám, že přidají pak možnost úpravy tady tohodle, protože bych nerad kvůli tomu začínal od začátku. I když samozřejmě je tu možnost, jak zrestartovat, ne zrestartovat mapu, ale jak dostat svoji postavu jako do stejného stavu jako předtím, bez toho, než byste museli lootit ty věci. Dá se tady jako věci nagiftovat a takový samozřejmě, jakože ta možnost tady je, ale to se mi řešit prostě kvůli zombíkům nechce. Takže uvidíme, jak to dál půjde. Pak bych se když tak rozhodl. Každopádně doufám, že se vám tahle epizodka líbila. Určitě nezapomeňte dát like, odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů a uvidíme se u další epizody. Čau.